Takže ahoj, dneska bych zase udělal takovou trilogii rodokapsů a tentokrát je to řada rodokapsů, která se jmenuje Dívka s koltem. Je to vždycky o nějaké mstitelce, která má ten kolt, případně pušku. První ta knížka, nebo první ten sešit, o kterým se zmíním, se jmenuje Oko za oko. Já nebudu záměrně říkat jména, protože v nich se samozřejmě člověk ztratí a ta jména nemají ani žádný velký význam. Začínáme vlastně děj na ranči, kde jsou zabiti rodiče naší hlavní hrdinky a ona je téměř znásilněná, ale na poslední chvíli se jí podaří uprchnout a uvědomuje si, že na tom ranči bylo 5 cizích mužů. Ona je potom zachráněna svými spřátelenými indiány, kteří měli velice dobré vztahy s jejími rodiči. A druhý den dokonce indiáni přivážejí jednoho z těch mužů zabitého, což je taková první satisfakce, které se naší hrdince dostává. Ona potom se rozhodne, že zabije všech 5 původních strůjců toho zločinu. A to se jí také postupně daří. Dalšího v podstatě zabije v okamžiku, kdy ale už po nějaké době se nechává v uvozovkách po záchraně před zmrznutím téměř, tak se nechává ubytovat a vlastně stává se členkou takového vykřičeného domu, ačkoliv ona sama ještě neprovozuje tu praxi, a stává se schovankou vlastně té bordelmama. Tam z ničeho nic se objevuje ten další z vrahů a ona ho vyláká mimo město a tam ho zastřelí. Následuje další, na kterého ona nalíčí past a potom se jim nechá jakoby zranit a sama ho také zraní, a když přiběhne zpátky do města, kde žije takový nekompromisní šerif, tak mu oznámí, co se stalo, a oni ho samozřejmě chytí a odsoudí ho k smrti za napadení a znásilnění ženy a oběsí ho. Takže nám zbývají 2 původní vrazy. Naše hrdinka se mezi tím stane členkou a zpěvačkou takového kočovného zájezdního ansámblu a cestuje s nimi dál. A cestuje s nimi tak a pokouší se, aby mohla zachytit stopu těch konkrétních vrahů. To se jí také podaří, jednoho z nich už téměř dopadne, když on se naštěstí, ale je to trošku zamotaný, ne naštěstí, ale její pomocí se dostane z obklíčení a uprchne, protože ona touží, aby jí dovedl k tomu poslednímu zbývajícímu vrahovi. To se nestane, ale děj se odehraje malinko jinak. Ti 2 kumpáni se setkají a ten, který žije v těch horách a za ním právě dorazil tady ten vrah, jeden z těch 5, tak nakonec ho ten jeho druh zastřelí v rámci toho, že nechce, aby po něm šla policie, která má vlastně díky tomu kumpánovi stopu. On se potom vrací zpátky do městečka a veze sebou toho zastřeleného kumpána a policii se prokáže tak, že on nechce mít nic společného ze zločiny a že tedy vlastně tady toho zločince, který je stíhán pro přepadení dostavníku, tak zastřelil a veze ho teďka na policii. To se vyřeší potom samozřejmě tak, že ta policie přistoupí na tyto jeho lži a i s mrtvolou toho muže ho vezou zpátky do města. Takže když přijíždí do města, tak ten náš poslední zbývající vrahoun se dostane do blízkosti naší hrdinky a ta ho opět vyláká tentokrát do stodoly, kde ho zastřelí a stodolu i s ním zapálí. Vrací se potom na svůj doteďka ještě prázdný ranč. Cestou se setkává s tím člověkem, který kdysi zachránil před tím umrznutím, a protože už tenkrát, když se tam zatavovala, tak v sobě našli zalíbení, tak v této romanci pokračuje a společně odjíždějí na ranč, kde se rozhodnou spolu hospodařit. Takže jsem tady s druhým rodokapsem ze série Dáma s koltem
A hlavní postavou je tady Mary Lou. Na začátku se s ní seznamujeme v okamžiku, kdy jí honí nějací šerifovi muži. Ona se schovává ve stodole, potom ji chytí, stodola shoří a Mary Lou je vlastně její vyčítáno, že její otec a bratr Glenn, zabili dva ne rančery, ale dva přistěhovalce, protože se jim usídlili na jejich rančarské půdě. Mary Lou s tím nesouhlasí a nakonec je ovšem šerifem propuštěna a odjíždí hledat svého bratra Glena, který tam odsaď uprchl po tom zavraždění těch dvou. Mary Lou potom putuje, stává se dokonce obětí jakéhosi nedorozumění v nevěstnici, kde je ubytovaná, tam zabíjí toho dotyčného, který ji chce znásilnit. A předtím ještě při cestě do Stavníkem jsou přepadeni a přepadli je někdo, kdo má přezdívku Satan. Je to velký desperát, velký muž. On jim pobral všechny peníze, vzal jim koně a i s dostavníkem je odvezl do nějaké opuštěné rokle, s tím, že bude velice těžké se tam odsaď dostat. Mary Lou se ovšem uvolí a jde asi 16 kilometrů v písečné bouři pro záchranu. Nakonec se teda dostane do obydlených míst a záchrana se uskuteční. Pak teda následuje to v tom nevěstinci a potom překračuje mexické hranice, kde předtím jí tři muži vyzvali, aby s nima jela, že pojedou za jejím bratrem. Ten vlastně ovšem pojal zatím jiné jméno, aby vlastně se odtrhl od toho svého, od té své minulosti. Ona se tedy dostává do Mexika, tam se úspěšně dostává ke svému bratrovi, který, jak zjistí, je členem bandy toho Satana. Ten vlastně potom přijíždí i do takového údolí, kde vlastně je ta skrýž těch lapků. A ještě předtím tam přijíždí ovšem jeden z jeho bandy, dojde k přestřelce a on zabíjí toho Glena. Pak tam přijíždí Satan a vyžene vlastně tady toho zběhlého parťáka, kumpána, no a on odjíždí. Satan tvrdí, že Mary Lou je jeho nastávající manželka, proto také název této povídky. Je to ovšem tak, že Satan má svoji přítelkyni a Mary Lou chtěl tímto krokem pouze ochránit. Oni se potom uchýlí do skal, kde vyčkávají opětovný příjezd toho odpadlého desperáta, o kterém zjistili, že má sebou přivést 6 lovců lidí, což byli v té době takoví dobrodruzi, kteří lovili ty desperáty, na něž byl vypsán zatykač. V té chvíli se ještě Satanovi a jeho partě podaří všechno odrazit, všech 6 lovců, včetně kumpánů toho zběhlíka, zastřelí a Satan potom propouští Mary Lou, ta odjíždí zpátky do svého rodného místa. No a po cestě potkává vlastně lidi, kteří vypráví o tom, že ten šerif prapůvodní odjel do Mexika v jejich stopách. Ona postupně vlastně přichází na to, že ho asi miluje. Ten šerif potom dokonce zabije na konci toho Satana, protože on skutečně nebyl dobrým člověkem, no a vrací se zpátky k Mary Lou a zůstávají spolu vlastně a potom mají svatbu. On předtím ještě té Mary Lou vysvětlil, že ani tak ten její bratr Glenn nemůže za to, že zabil ty dva muže, ale může za to jejich otec, který byl takový despotický, připadal si jako král a vládce veškerého území a k dětem přistupoval poměrně zvláštním způsobem. Toho syna Glenna sice vybavoval veškerými financemi, které Glenn potřeboval na různé chlastačky a na různé krytí svých problémů, ale přesto asi nikdy nepočítal s tím, že by ještě za svého života Glennovi předal tu farmu. No a Mary Lou, ta tam fungovala jako žena, která musela pomáhat. Takže Mary Lou to vlastně pochopila, že to bylo všechno způsobeno, dá se říct, tím jejím despotickým otcem.
Takže třetí rodokmen, s kterým se budu dneska zabývat, se jmenuje Čarostřelkyně a je to poměrně přímočarej příběh a i děj. Hlavní postavou je Jane Simonsová a Hal, kteří vlastně vystupují v celém ději. Ta Jane je žena, která okradla cirkus, v němž vystupovala jako čarostřelkyně a snažila se tedy nějakým způsobem vzdálit od toho cirkusu. A proto se přihlásila jako mnoho dalších žen a měla být v konvoji, který jel do míst, které byly nově osídleny a ty ženy se tam přihlásily, co by manželky těch mužů, kteří tam pracovali, že až tam dorazí, tak si samozřejmě vyberou a nějak to dopadne. Jane ovšem byla velice krásná a proto ji Hal sebou nevzal, protože by způsobovala rozruch v těch mužích, kteří doprovázeli ten konvoj. Ona se však namaskovala a někde se schovala po cestě, no ale tam shodou okolností zabila jednoho mexického desperáta a když ten konvoj dojel, tak se k němu mohla připojit. Ona se později vlastně prozradila a ten Hal se do ní zamiloval, ona do něj taky. A prostě vznikla mezi nimi láska. Ale ten desperát měl bratra. A ten bratr vyrazil po stopách toho konvoje s tím, že toho svého zabitého bratra pomstí. Připojili se k němu i indiáni, kteří samozřejmě v té době byli na straně zla, kdybych to takhle řekl. No a když potom už několikrát proběhl boj, a když se náš konvoj dostal do Lana Estacada, tak tam došlo k takové patové situaci a před dalším velkým bojem ten desperát vyzval, aby mu byla vydána Jane a že potom celý konvoj propustí. To samozřejmě Hal nepřipustil a zůstal s Jane a ještě s nima zůstala jedna přítelkyně, která se tam s tou Jane velice dobře seznámila. No a ten ostatní konvoj pokračoval dál. Byla tam ta patová situace, jak říkám, a nakonec se podařilo Halovi, protože to byl velký bojovník, pobít veškeré ty desperáty, kteří tam na ně číhali, a Jane mu samozřejmě velice dobře pomáhala, protože ona působila jako čarostřelkyně v tom cirkuse, no a ta jejich přítelkyně bohužel zemřela při tomto výpadu. Oni potom vyrazili dál a shodou okolností, nebo ve stejné době, kdy oni bojovali o život, tak i náš konvoj bojoval o život s indiány, kteří ho napadli. Ti samozřejmě nedali žádné slovo, takže konvoj jim byl vydán na milost a nemilost. Přesto osadníci zvítězili, indiáni prchli a když kolem projížděl Hal s Jane, tak ho ženy žádali, aby se k ním připojil a opět je vedl. On ovšem toho bývalého šéfa toho konvoje, pro nějž pracoval, tak od toho okamžiku, kdy je takto zradil a nechal je tam na pospas, tak nemohl ani vystát a proto řekl pouze, že s Jane jedou pouze stejným směrem a že jedou na svoji svatbu, takže to vypadá, že ty ženy se k němu připojily a on je doprovodil šťastně až do cíle jejich určení. Takže tady ten příběh byl velice, velice přímočarý, jednoduchý, nebylo tam moc jmen, všechno to odsejpalo tak, jak mělo a dopadlo to šťastně.